Tak schválně. To je v pohodě, sedí dovnitř. Já se natočím motůrek. Jo. Myslí, ho otočíš, já myslím, že to neotočíš. Normálně v pohodě, já ho nasrtal po dvou letech. Jde otevří kapota. Jo. Kou... To je kousek. Co je, vole, jsi zlomil klíč nebo co? Ne. Teď. Teď? Tak co ta kapota? No to asi nepřijdu, vole, to je moc moderní. Rekord. To je baterka, je hotová, kamaráde. Fikaný, vole, jsem se mačnul dolů trošku. Káčo. Ty vole. Ty váčů. Taky pumpička na benzín. Jo. Ty vole. A to je v prdel nějaká. Jsem se o to staral, ty vole. Děda. Kolik jich je v republice asi? Nevím. A mě mě nepřejeď, znáš se. To bych, kdybych chtěl chodit, tak už jsem dávno a tobě. To je prdeli. Na čem jíš, co? Ty vole, já si natočím interiér. Kdyby tam něco smrdělo spod toho, tak to... Kára americká. Ale proč to trošku zamáčky, to je si píš, ale jen trošku. Tohle jo. A kdy to nevstýpalo? Dobrý. Jede, pak čít.